Tak já bych teď chtěla přivítat Terezu Vandrovcovou, která je spoluzakladatelka České veganské společnosti. Zároveň už několik let vede portál soucitně.cz, kde se objevují hodně zajímavé informace a popovídá vám něco o historii konzumace masa. Děkuji, dobrý den. Takže v dnešní přednášce bych se podívala jednak na téma historie konzumace masa, ale i s takovým vlastně zamyšlením, jaké jsou asi vyhlídky konzumace masa do budoucnosti. Měla obráceně. V laické představě je většinou ta představa o historii konzumace masa spojená s představou člověka lovce, který vlastně celé dny tráví lovem mamutů, jejichž maso pak každodenně pojídá. Když se však podíváme na studie a teorie, které se týkají stravy předchůdců dnešního člověka, tak zjistíme, že maso v jejich stravě nemá zdaleka takové zastoupení a velice variuje v čase a vlastně i v místě. Takže nelze říct, že prostě všichni naši předci se pouze lovili mamuty a to byla jejich hlavní strava. První primáti, kteří se na Zemi objevují přibližně před 50 miliony let, tak ty se údajně stravovali podobně jako dnešní gorily. To znamená, jedli zejména ovoce, ořechy, zelené listy a v malé míře si ten jídelníček obohacovali o hmyz nebo ptačí vejce. V menší míře se mezi nimi objevovaly i všežravé formy, které se živily například i mršinami, které zanechali predátoři. Jeden z nejstarších hominidů, Australopithecus, tak ten žil na rozhraní 3. hor a 4. hor, tedy mezi 4 až 2 miliony let. No a ten se živil převážně sběrem plodů a hlíz, ale začal pojídat i drobné živočichy. Postupně se zvyšující podíl té živočišné složky je vlastně přičítán klimatickým změnám v západní Africe, kdy se vlivem dlouhodobého sucha deštné pralesy postupně proměňovaly v savany a člověk se vlastně musel, nebo předchůdce člověka se musel přizpůsobit. Od prvních primátů se ten Australopithecus lišil jednak vzpřímenou chůzí, konzumací masa a větším mozkem. A tato soustažnost původně vedla antropology k přesvědčení, že růst mozku způsobila právě konzumace masa. Byla to například tato teorie. V roce 1995 představili antropologové Leslie Ayle a Peter Wheeler hypotézu nákladních tkání. V níž tvrdí, že obohacením stravy o maso došlo k nárůstu energie, který jsme využili vlastně k růstu mozku. Ayle a Wheeler uvádí, že jsme vlastně na to maso museli přejít proto, abychom kaloricky uživili naše rostoucí mozky. V masových médiích se pak vlastně tato teorie objevila v takových zkratkovitých titulkách, například maso nás udělalo chytrými, přičemž však tohleto vlastně ani nebylo poselstvím té teorie. Pro samotnou hypotézu totiž maso nebylo klíčové, bylo vlastně jenom, navrhli ho jenom jako jeden z možných zdrojů energie a kalorií. Nicméně naznačili, že dalšími zdroji by mohly být například ovoce s vysokým obsahem cukru, hlízy a olejnatá semena a ořechy. Přesto však v této studii zahrnovalo, nebo maso mělo prominentní postavení a hypotéza nákladních tkání se de facto přetvořila v takovou tu módu paleolitického stravování. Nicméně před 4 lety trojice antropologů Navaret, Shank a Eisler publikovali studii, v níž tu hypotézu nákladných tkání otestovali. A při tom otestování oni nenašli negativní soustažnost mezi velikostí mozku a konzumací masa. Všimli si však jiné zajímavosti a toho, že vypozorovali zápornou souvislost mezi velikostí mozku a množstvím tukových tkání, neboli čím tlustší zvíře, tím menší mozek. Nicméně člověk a někteří kytovci se z tohoto pravidla vymykají,
protože naše tukové zásoby nezasahují do naší schopnosti se pohybovat. U lidí je to díky chození po dvou, takzvaný bipedalismus, a u kytovců díky takzvanému dorzovetrálnímu stahování, to je jako způsob plavání od zad k břichu. No a protože lidé ušetřili spoustu energie právě díky efektivnějšímu pohybovému aparátu, mohli si ukládat relativně velké množství tuku, který jim na rozdíl od jiných savců nebránil právě ve vývoji velkého mozku. Ze závěru této studie nevyplývá, že by maso nehrálo vůbec žádnou úlohu v té evoluce lidského mozku. Nicméně, že se jedná pouze o jeden z mnoha faktorů energetické bilance, která spočívala jak ve vylepšení diety, jednak masem, ale i hlízami, ořechy a podobně, ale i v bipedalismu, tedy v tom chození po dvou, a v používání nástrojů a vůbec v nápaditější úpravě potravy. Nyní se vrátím zpět k evoluci. Za hominida, který se vlastně jako první začal věnovat lovu, je považován Homo habilis. Ten začal být více sociální, což bylo také dříve vlastně přičítáno tomu, že začal konzumovat maso. Ono to bylo vlastně taková nepřímá souvislost. Jelikož hominidé nebyli přirozenými dravci, potřebovali k lovu jednak nástroje a jednak se potřebovali naučit vzájemné kooperaci. A byla to především tato nucená kooperace, která pak vedla k rozvoji sociálních dovedností. Prostě ty lidé se potřebovali domluvit na tom lovu, aby ho dobře skoordinovali a aby to zvládli. Nicméně i Homo habilis se stále stravuje převážně rostlinami. Následujícího Homo erecta, který žil na Zemi asi před 1 milion let, tak toho charakterizovala možnost využívat a později i zakládat oheň. Také se naučil vytvářet si zásoby na zimu, takže mohl skladovat například ořechy a hlízy. V tomto období také dochází k jistému nárůstu konzumace masa, a to zejména právě díky ovládnutí ohně, který vlastně člověku napomohl strávit maso, ke kterému neměl úplně kvalitní jakoby přirozené vybavení. Kromě ohně tomu byly také sofistikovanější metody lovu a používání jakoby zpracování té potravy. Přibližně před 125 tisíci lety se pak na scéně objevuje Homo sapiens a ten také dále zdokonaluje zpracování potravin různými metodami, jako je krájení, mletí, pečení či vaření. A to člověku opět jako předtím znovu o něco více přiblížilo maso, které by jinak trávil s určitými potížemi. Pak na konci poslední doby ledové, v období před 30 až 10 tisíci lety, před naším letopočtem, lidé začali jíst maso skutečně výrazněji než dříve. V té době tvořilo asi 50% celkového složení jídelníčku. Nutno ale poznamenat, že neexistoval nějaký jednotný typ stravy, protože ta se lišila podle podnebného pásma. No, lidské všežravectví, to, že jsme si mohli vybrat, co vlastně budeme konzumovat, se stalo na dlouhou dobu obrovskou evoluční výhodou. Vůči bíložravcům i vůči masožravcům. Jednak proto, že v chladnějším období mohli lidé, na rozdíl od bíložravců, nacházet snadný zdroj energie v podobě úlovku, tak jednak proto, že v období naopak nedostatku zvěře se naši předci, na rozdíl od šelem, mohli živit téměř výhradně rostlinnou potravou. Další výhodou měl vlastně samotný akt lovu, jak jsem říkala, rozvoj sociálních dovedností, maso bylo snadným zdrojem kalorií. Lze tedy říct, že člověk se tou konzumací masa v minulosti adaptoval na nové podmínky. Jíst maso bylo v té době vlastně výhodné, otázkou je, zda je výhodné i dneska, ale k tomu se dostanu trošku později v té přednášce. Nyní ještě pokročíme v té historii. Po skončení doby ledové začíná člověk postupně domestikovat zvířata, především ovce, kozy, krávy a prasata. A zároveň během tzv. Neolitické revoluce začíná kultivovat pšenici, ječmen a luštěniny. No a to vedlo vlastně k výraznému zase poklesu konzumace masa,
A maso v této době, alespoň na našem území, obsahovalo asi, nebo bylo obsaženo jako 10% toho jídelníčku tehdejšího člověka. V raném středověku pak dochází ke zdokonalování zemědělství, pěstování obilnin a luštěnin, začíná se na našem území pěstovat hrách, cizrna a boby a svůj podíl také začíná mít pěstování řepy a zelí. V období mezi 14. a 18. stoletím bylo maso skutečně takovým luxusním zbožím pro hrstku nejbohatších obyvatel. Takovým vedlejším efektem bylo, že pak vlastně ti nejbohatší obyvatelé trpěli například obezitou, různými metabolickými poruchami a dnou, které se vlastně říkalo jako že královská nemoc, protože prostě chudší vrstvy to neznaly, protože to bylo právě spojeno s konzumací, s nadměrnou konzumací masa. Lidé z chudších vrstev se jedli především chléb, ovesné kaše, zeleninu, především řepu, zelí a řetkev a luštěniny, jako je hrách a boby. Maso se na jejich talíři objevuje vzácně a když, tak se jedná většinou o drobnou zvěř nebo domácí ptactvo. Do 18. století se na našem území začínají pěstovat brambory, rajčata, kukuřice a slunečnice a základem toho jídelníčku těch širších vrstev zůstávají obilné kaše, žitný chléb, zeleninové polévky a menší množství masa o svátcích. Zásadní změna nastává vlastně až v druhé polovině 19. století, kdy se rodinné malé chovy hospodářských zvířat začaly ve shodě s celkovým vývojem postupně nahrazovány vysoce efektivními průmyslovými způsoby chovu. Vlivem industrializace na našem území se trvale narůstá objem a také intenzita živočišné výroby. Zatímco rostlinná výroba na území dnešního Česka během posledních 30 let 19. století vzrostla jen o 37%, tak ta živočišná o celých 204%. Jo, a ten chov hospodářských zvířat se projevoval se trvalým nárůstem stavu, jak vidíme v té tabulce. Takže těch zvířat se chovalo víc a víc a ty způsoby chovu byly ve shodě s celkovým směřováním tehdejší industriální společnosti. Rostoucí trend v živočišné výrobě zastavuje vlastně až první světová válka, kdy se opět na nějakou dobu stává z masa nedostatkové zboží. Nicméně v té době bylo vlastně, se to týkalo všech druhů potravin. V meziválečném období se pak ta situace vrací k tomu předválečnému trendu a konzumace masa nadále narůstá. Je však dobré poznamenat, že kromě vlastně té setrvalé rostoucí spotřeby masa začínají vznikat na našem území i různé vegetariánské spolky, které vlastně kriticky reagovaly právě na tu rostoucí industrializaci způsobu chovu. Jen v Praze fungovalo mezi válkami asi 12 vegetariánských restaurací, které později zanikly a vlastně tohle číslo bylo překonáno až v roce 1999. No, nicméně během druhé světové války opět maso na nějakou dobu z talířů mizí, nicméně vzhledem fungujícímu přídělovému systému obyvatelé nehladověli jako ve válce první. Po druhé světové válce se v Československu zásobování obyvatelstva zlepšuje, nicméně s důrazem na kvantitu a bohužel nikoliv na kvalitu. V 50. letech dochází k markantnímu nárůstu konzumace masa díky nebo kvůli velkochovům tvárního typu u nás v podobě JZD, které ekonomicky ušetřily zejména na úkor pohody chovaných zvířat. Chovy se transformují na velkoobjemové centralizované výrobní závody s intenzivním výkrmem a celý život je vlastně nyní v lidských rukou. Začíná jim být podávaná regulovaná a kaloricky vydatná potrava, obohacená o vitamíny, které by vlastně ta zvířata v těch uzavřených halách nemohla získat. Šlo zejména o vitamin A, vitamin D a vitamin B12 nebo kobalt. To se jim vlastně přidává do stravy do dneška. Zvířata byla zavřena do malých prostor, aby se eliminoval zbytečný a neefektivní pohyb zvířat. Samozřejmě pohyb, který je pro ně důležitý, nicméně z hlediska průmyslu existuje zbytečné ztráty. K rozmnožování už není potřeba ani pohlavní styk zvířat, neboť inseminaci dochází lidskou rukou nebo různými nástroji.
A krom toho jsou zvířata různě fyzicky mrzačena. Zejména kvůli tomu, aby se vlastně v tom stresujícím a nepodnětném prostředí navzájem neublížila. Ptákům se začínají upalovat zobáky, prasata jsou kastrována bez umrtvení a jsou jim amputovány například části zubů nebo ocasy. No a na jatka jsou tato zvířata posílána z důvodu efektivity také, co možná nejdříve, aby se prostě ušetřily ty ekonomické prostředky. Jo, jak jen to je možné? Proto například kohouci ve vaječném průmyslu se posílají na jatka i hned po vylíhnutí, protože prostě nemají pro ten průmysl žádnou hodnotu. Jak jsou na tom další druhy? Vidíte tady na tom obrázku. Vlevo je doba, v kterém se posílají na jatka a vpravo je přirozená délka dožití. No. Tu tabulku pak taky můžete najít třeba na facebookové stránce Soucitně v albu infografiky. Zvířata se z důvodu té užitkovosti a fakt takové té permanentní zvyšování efektivity čím dál více také šlechtí. Jo, cílem je opravdu získat více masa, více mléka, více vajec za co nejmenších nákladů, za co nejkratší čas a s co nejmenším množstvím krmiva. Takže dochází k tomu, že postupně dochází například ke šlechtění brojlerů. A tohleto šlechtění způsobilo, že hmotnost kuřat před porážkou je dnes vlastně téměř dvakrát vyšší, než byla ve 30. letech 20. století. A přitom této hmotnosti dosáhnou v polovině toho času. Což způsobuje, že pak samozřejmě to nestíhají další orgány, kostra to nedokáže unést a tak dále. U slepic tam je zase setrvalé šlechtění ve směru vyšší produkce vajec. Zatímco dříve slepice snášely ročně opravdu jen několik vajec, dnes jich produkují stovky. A v důsledku té nadměrné produkce pak trpí nejrůznějšími nemocemi, osteoporózou, vyřezlou kloakou, předčasným úhynem a dalšími věcmi. Bohužel ten předčasný úhyn se stává takovou akceptovatelnou cenou, že se prostě vyplatí spíše více vyprodukovat a nechat je třeba zemřít v procesu, než mít méně produktivní zvířata a starat se o ně nějak více ohleduplně. Co se týká dojnic, tak dnes jedna kráva produkuje v průměru 6,5 tisíce litrů mléka za rok, což je vlastně 4x více než v roce 1950 a 7x více předtím, než vlastně docházelo k tomu šlechtění. Co se týká prasnic, tak tam zase je takovým největším problémem to, že jsou šlechtěna na co největší počet mláďat. Takže pak dochází k tomu, že je tam nebezpečí například zalehnutí a proto jsou dneska prasnice chovány v těch takzvaných porodních klecích. Což by samozřejmě nemuselo být, kdyby nebyly šlechtěné na tak velké vrhy. Takže od těch 50. let až dodnes vlastně je možné produkovat obrovské množství levného masa pro všechny vrstvy obyvatel. Rychle proto stoupá samozřejmě spotřeba masa, ale i vajec a dalších produktů. A naopak jídelníčky obyvatel Československa opouštějí luštěniny, zelí a další plodiny rostlinného původu. Maso se stává takovým opravdu symbolem pokroku a podle oficiálních kanálů také vlastně takovým tím nejlepším zdrojem energie pro pracujícího člověka. Svůj podíl na rostoucí konzumaci masa a dalších živočišných produktů měly i oficiální doporučení tehdejších oficiálních institucí. Oficiální totiž odborníci ministerstva zdravotnictví až vlastně do 90. let nepřetržitě tvrdili, že živočišné bílkoviny jsou základem zdraví. Na rozdíl od západních zemí u nás vlastně nedošlo k takové té transformaci a k změně paradigmatu. A opravdu zde existovaly tabulky na to, kolik živočišných bílkovin je třeba dodat například ve školním stravování. Zatímco na západě už odborníci od 70. let vlastně neříkají, že by bílkoviny musely být živočišného původu. No a ještě vlastně dlouho po sametové revoluci u nás platily výživové tabulky pocházející z této doby a vlastně až dneska se to teprve pozvolna řeší. Od 90. let se u nás
pozvolna začínají popularizovat zásady moderní zdravé výživy a konzumace masa pozvolna klesá. Klesá i vlastně struktura té konzumace, kdy se přechází od červeného masa k bílému, to znamená od vepřového a hovězího k drůbežímu a rybám. Zároveň však roste i počet vegetariánů a veganů v populaci. Bohužel poslední měření tohoto počtu bylo v roce 2003, kdy zjistili, že počet vegetariánů v populaci je asi 2%. Pomalu, ale jistě narůstá informovanost o vhodnosti bezmasného stravování, ačkoliv velká část, možná i většina lékařů se stále drží té staré představy o jeho nedostatečnosti. No, takže problém začíná však být to, že zatímco u nás ta spotřeba masa a dalších živočišných produktů víceméně stagnuje nebo začíná dokonce i klesat, tak v takzvaných rozvojových zemích vlastně začíná maso frčet tak, jako za industriální revoluce v Evropě. To pak ovšem naráží vlastně na problém ekologické udržitelnosti. Tady vidíme mapku konzumace masa ve světě, kde čím tmavší barva, tak tím více masa se tam konzumuje. Teďka je dobré si uvědomit, že vlastně ta červená barva je nejvíce tam, kde je lidí nejméně. Nicméně začíná se to měnit tak, že ty bohatnoucí státy, například v Asii, začínají setrvale narůstat v té konzumaci a to pak opravdu začíná být celosvětový vlastně i ekologický problém, nejenom vlastně etický. Podle americké společnosti pro klinickou výživu jedli před 10 lety přibližně 2 miliardy lidí na světě převážně živočišnou stravu, to jsou ty západní země a bohaté země, a přibližně 4 miliardy lidí se živili převážně rostlinou stravou. Není to vždycky třeba z hlediska nebo z důvodu etických, především hlavně je to z ekonomických, hygienických, technologických nebo náboženských důvodů. Tento model se však, jak jsem říkala, začíná v posledních letech měnit a jenom v Indii a Číně žijí 2 miliardy lidí, které postupně vyměňují jídelníček založený na rýži a zelenině s cizrnou a možná troškou masa za ten klasický západní jídelníček, kde je prostě obrovská porce masa s trochou rýže nebo s trochou zeleniny. A ta rostoucí poptávka po živočišných produktech je pak naráží na dostupnou biologickou kapacitu naší planety, nebo živočišná produkce je velice náročná na zdroje, vyžaduje vysokou spotřebu vody, zabírá několikanásobně více orné půdy a emituje mnoho skleníkových plynů. Teďka bych tady ty témata jenom v krátkosti představila, ty základní čísla, abychom si mohli udělat obrázek, vlastně co ta konzumace masa znamená pro lidstvo v současné době. Pokud by pro všichni lidé na světě konzumovali živočišné produkty v takové míře jako průměrný Čech, tak bychom potřebovali podle výpočtu ekostopy 2,7 země. Pokud by všichni žili životním stylem Američanů, pak bychom dokonce těch planet potřebovali 5, což bohužel nemáme. Takže živočišná produkce má jednak na svědomí velkou část antropogenních, tedy člověkem emitovaných skleníkových plynů. Jak je uvedeno ve zprávě Organizace pro výživu a zemědělství při OSN z roku 2006, tak chovy hospodářských zvířat emitují až 1/5 celosvětové produkce skleníkových plynů, což je více, než vyprodukují všechna auta, lodě i letadla dohromady. Na dopravu připadá 13%. Ty odhady variují, nejnovější odhady se ukazují, že to procento antropogenních plynů způsobených živočišnou produkcí je 14,5%, některé říkají dokonce, že 50%. Nicméně stále je to více než opravdu celosvětová doprava, která má podle těch čísel 13% podíl. Živočišná produkce kromě 9% objemu CO2 vypouštěného člověkem emitují 2/3 lidmi produkovaného oxidu dusného, největším zdrojem je hnojivo, které se používá pro pěstování krmiv pro ta zvířata. 2/3 čpavku, toho největším zdrojem je chlapská mrva a 37% metanu. To jsou zejména trávicí plyny zvířat.
Teďka je otázka, jestli a jak efektivně je možné snížit tu uhlíkovou stopu pomocí stravy. Tak Peter Skerbold a kolektiv Oxfordské univerzity se sbírali údaje o skutečných jídelníčcích více než 50 000 osob ve Velké Británii a vypočetli jejich potravinovou uhlíkovou stopu. Jde vlastně o takovou opravdu první publikaci, která tento rozdíl potvrzuje a kvantifikuje v konkrétních číslech. No a zjistili, že kdyby se člověk, který denně sní přibližně 100 gramů masa, to znamená člověk, který opravdu za den sní jenom takový menší řízek, tak pokud by se stal veganem, tak jeho potravinová uhlíková stopa by se scvrkla o 60%, což odpovídá ekvivalentu 1,5 tuny oxidu uhličitého za rok. Pokud by stejný konzument snížil tu svoji konzumaci masa na polovinu, to znamená, by se dal poloviční řízek, tak i tak by se to projevilo a snížila by se ta uhlíková stopa o třetinu. Dalším ekologickým problémem je pak vlastně velká prostorová náročnost, která je spojována s pěstováním krmiv pro ta hospodářská zvířata. Jo, to vychází z toho, z té nutnosti zajistit obrovskému množství zvířat, která chováme v velkochovech, dostatek krmiva, především ve formě kukuřice a soji. Ten objem je opravdu obrovský, jenom pro představu, ročně na jatkách zabijeme přibližně 60 miliard suchozemských zvířat a lidí je na světě 7 miliard, takže vidíme ten nepoměr, že nás tato hospodářská zvířata počtem několikanásobně přesahují, no a všechna tato zvířata samozřejmě musíme nakrmit a otázka je čím. Takže nejčastěji se krmí teda tou krmnou sojou, kukuřicí a dalšími obilovinami. A ta se k nám dováží nejčastěji z Argentiny a Brazílie, kde pak její pěstování způsobuje nevratné škody. Zatímco v roce 76 bylo v Argentině a Brazílii 6,8 hektarů plantáží se sojou, v roce 2005 už to bylo bezmála 37 milionů hektarů. A kvůli plantážím se sojou se kácí pralesy, mizí vzácné jihoamerické savany a pesticidy otravují půdu i vodu. No a v každý rok v důsledku pěstování krmiv a kácení kvůli pastvinám zmizí plocha velikosti Česka a Slovenska dohromady těch deštných pralesů, jenom kvůli živočišné výrobě. Ještě palčivějším problémem se fakt stává nedostatek pitné vody. A protože ta voda se používá jednak k zalévání krmných plodin, k napání hospodářských zvířat, ale i k odplavování vlastně nečistot, která ta zvířata vyprodukují. No a přední odborníci na hospodaření s pitnou vodou ze Stockholm International Water Institute v roce 2012 vydali varovnou zprávu, že pokud se budeme i nadále držet běžné stravy lidí ze západních zemí bez omezování konzumace masa, nebudeme mít v roce 2050, kdy se předpokládá, že bude na zemi 9 miliard lidí, dostatek vody potřebné pro vypěstování potravin. Protože potraviny živočišného produktu původu jsou na vodu až 10x náročnější než potraviny rostlinné. Za zmínku stojí i odlišná prostorová náročnost, která s tím samozřejmě úzce souvisí s tím pěstováním krmiv. Jo, zvířatům je totiž potřeba dodat spoustu rostlinných bílkovin, které využijí nejenom vlastně k tvorbě toho masa, těch živočišných produktů, nicméně i na běžné metabolické procesy, na to, že dýchají, na to, že prostě udrží nějakou tepelnou rovnováhu a tak dále. No a například z 11 kg proteinu, které dáme skrmit teleti, tak ve výsledku získáme vlastně jenom 0,5 kg masa. Jo, takže to je důvod, proč vlastně stejný díl půdy uživí několikanásobně více veganů, než lidí, kteří jedí maso, mléko a vejce. Proto není pravda taková ta často zmiňovaná obava, že kdyby se všichni stali vegani, že by neměli dostatek místa na pěstování rostlin. Je to přesně naopak, protože bychom vlastně ty rostliny přestali využívat tím způsobem, že bychom je filtrovali přes zvířata. No a z toho důvodu se o veganství vlastně hovoří i jako o jedním z takových řešení světového hladu.
neuvěřitelných 60% obilovin a luštěnin, které se na světě vypěstují, jde do žaludku právě hospodářským zvířatům, která pak živí pouhou 1/3 lidstva, toho bohatého severu. Někteří autoři tvrdí, že odklon od živočišných potravin je nejjednodušším řešením světového hladu, nicméně svoji roli hraje také nerovný vlastně systém přístupu ke zdrojům, takže z toho důvodu to není tak jednoduché, ale je dobré si to uvědomit, jak vlastně těmi plodinami plýtváme dneska. No a nyní je na čase se zamyslet nad tím, zda to, co platilo dříve, může vůbec ospravedlnit to, co je dneska, protože takový nejčastější argument, že prostě člověk lovil, tak to dneska je taky v pohodě. Zatímco dříve bylo nesrovnatelně méně lidí, dnes roste populace exponenciální rychlostí. To vidíme tady na tom grafu, jak roste populace. A zatímco v minulých obdobách, v dobách lidé získávali většinu živočišné potravy buď úlovkem ve volné přírodě nebo v těch drobných chovech, tak ta stopa byla mnohem, mnohem menší než dneska. Ty chovy umožňovaly konzumovat maso spíše jako sváteční záležitost. Nebyly to prostě velkoprodukční jednotky jako dnes, takže maso mělo zcela jinou úlohu v lidském jídelníčku, než má dnes. No a oproti tomu dnešní velkochovy, které krmí stále rostoucí jakoby masožravou populaci, protože mluvím o tom tím způsobem, že se jakoby do této sféry přidávají i ty bohatnoucí země, tak to pak způsobuje samozřejmě obrovskou ekologickou zátěž pro naší planetu. Takže to je taková první věc k zamyšlení, jestli to vůbec lze aplikovat. Tak další věcí, která se během času proměnila, je vlastně vůbec naše znalost nutričních potřeb člověka a zásad vyvážené stravy. V západních zemích, jak už jsem říkala, na konci 20. století došlo k radikální proměně lékařského paradigmatu ve vztahu k té rostlinné stravě. Zatímco dříve od ní lékaři odrazovali, považovali ji za nedostatečnou, právě třeba z neznalosti těch nutričních látek, dnes ji dokonce doporučují. Krásně je tento vývoj popsán v článku Sabaté z roku 2003, kde opravdu analyzuje, jak se postupně to vyvíjelo, jak se ty názory proměňovaly a jak dneska už vlastně, když přijdete v těchto zemích k lékaři třeba s cukrovkou druhého typu nebo vysokým tlakem, první, co vám doporučuje, je prostě přechod na veganskou stravu, nikoli předepsání léku, jako to třeba u nás. Tato proměna se týkala zejména Kanady, Ameriky, Anglie, Austrálie a těchto zemí. Bohužel my se na tu změnu paradigmatu musíme ještě počkat. Stanovisko, že vlastně správně rozložená vegetariánská i veganská strava je dostatečná a zdraví prospěšná, tak taková stanoviska vydaly vlastně všechny hlavní instituce v těchto zemích. Jmenovitě jde například o National Health Service, což je britská státní instituce zajišťující veřejnou zdravotní péči, americká dietetická asociace, kanadští dietologové, americké ministerstvo zemědělství nebo australský National Health and Medical Research Council. Pokud by vás zajímalo konkrétní znění těchto stanovisek, tak je najdete v článku na Soucitně. Tenhle ten článek je na tom webu přilepen hnedka nahoře, protože považuji opravdu za klíčové, aby k té stejné proměně paradigmatu došlo i u nás v českém prostředí. Nicméně taková první vlaštovka, kterou bych ráda upozornila, že už to vlastně u nás začalo, je vydání této kuchařky, kterou vydal tým lékařek z pražského IKEMu, kde opravdu museli dát zapravdu těm studiím, že vegetariánská strava je nejlepším nejenom prevencí, ale i léčbou cukrovky druhého typu, a proto vydali vegetariánskou kuchařku, skoro veganskou, kterou nyní doporučují svým pacientům. Takže doufejme, že takových publikací bude přibývat. Takže teď opět takové zamyšlení nad tím, co platilo dříve, neplatí dnes. Zatímco dříve byl největším problémem nedostatek kalorií a přežití v nehostinném prostředí s nedostatkem potravy, dneska naopak žijeme ve společnosti nadbytku a máme přesně opačný problém.
příliš mnoho kalorií, nasycených tuků a tak dále. Namísto hladovění a nějakých nutričních nedostatečností proto dnes naopak hrozí civilizační choroby z nadbytku. Je to už ta zmiňovaná cukrovka, vysoký cholesterol a další a další. Rovněž nesmíme zapomenout na to, že lidé dříve skutečně věřili, že bez masa se nedá žít, že zásadní pro zachování lidské síly, pro zachování lidského zdraví a vůbec přežití člověka. Dnes tomu bohužel většina lidí věří stále, nicméně vědecké studie a ta oficiální stanoviska relevantních organizací spolehlivě potvrzují, že maso k životu nepotřebujeme. Jo, tyto skutečnost v reálném životě potvrzují nejenom skupiny lidí například v Indii či na Srí Lance, kde maso nejedí mnoho a mnoho generací, ale i dlouholetí vegetariáni a vegani v západních zemích, kde už taky najdeme prostě několikáté generace lidí, kteří se tímhle způsobem stravují. Tak. A poslední takové srovnání, které bych zde chtěla uvést, je skutečnost, že dříve lidé věřili, že zvířata nemají mentální a emocionální kapacity, aby dokázala vnímat nějaké špatné zacházení a zabíjení jako takové. Například známý je novověký filozof Descartes, který říkal, že pokud kopnete do zvířete a ono zakřičí, tak je to vlastně úplně stejné, jako když kopnete do piana, že je to prostě nějaký mechanický zvuk. A tomu prostě opravdu věřili jeho současníci a to vlastně vedlo i k velkému zahrnutí například vivisekce do vědecké praxe. Dnes už však nemůžeme zavírat oči před skutečností, že jsou nám zvířata mnohem podobnější, než jsme si vlastně kdy byli ochotni připustit. Etologické výzkumy ukazují, že zvířata, která dneska bez okolků zavíráme do velkochovů, se mentálně vyrovnají našim milovaným domácím mazlíčkům a dokonce i předškolním dětem. Takže takovým paradoxem dnešní doby je v tom, že ačkoliv stále více a více poznáváme zvířata, víme, jak přemýšlejí, jak cítí, přesto tam někde za scénou dochází k naprostému popření toho všeho, co k ním cítíme a čemu vlastně věříme, že je správné. Možná jsme o zvířatech nikdy nevěděli tolik jako dnes a zároveň jsme nikdy v historii nezacházeli se zvířaty tak neohleduplným a přehlíživým způsobem. No, takže ačkoliv ty etologické výzkumy přináší poznatky, že mentálně a emocionálně se hospodářská zvířata vůbec nějak neliší od domácích zvířat, většina lidí má tuhle tendenci přehlížet. Ono to má své psychologické důvody, proč tomu tak je, ale o tom bude zítra hovořit Bára Hunčovská, kdyby vás to zajímalo. Tady jenom okomentuju ještě ty obrázky. To byl etologický výzkum, kde nechali prase hrát takovou počítačovou hru, kde mělo joystickem ovládat takový bot a jeho úkolem bylo se dostat do modrého pole. Jo, a ta prasata v tomto testu excelovala ještě mnohem více než psi, kteří byli také zkoumáni. Stejně tak u slepic, které byly dlouho považovány za úplně hloupé a vlastně hloupá stvoření, tak také vykazovaly překvapivé kognitivní schopnosti. Například slepicím ukázali na tabletu nebo v televizi, jak jiná slepice získává potravu z různě barevných kalíšků a když jí pak předložili ty samé kalíšky, tak šla prostě na jistotu tam, co viděla v té televizi. Takže se dokázala zpracovat prostě vizuální vjem a použít ho pro svůj účel. Takže jak jsem se zde pokusila nastínit, evoluční úspěch člověka spočívá v jeho schopnosti přizpůsobit se měnícím se podmínkám. To v minulosti znamenalo mimo jiné i to, že člověk začal konzumovat maso, protože prostě neměl na výběr, když chtěl přežít. Když však přihlédneme k tomu, jaký dopad má na životní prostředí a tedy i na přežití člověka dnešní úroveň konzumace masa a dalších živočišných produktů, zdá se, že nejlepší adaptace na tyto podmínky je její omezení nebo úplné vynechání. To, s čím se běžně operuje jako s lidskou přirozeností, tedy tím obrazem člověka jako lovce a masožrouta, je spíše taková moderní mytologie, která nekriticky legitimizuje současný způsob stravování člověka. Nehledě na to, že samozřejmě to, co je přirozené, neznamená, že je automaticky žádoucí. Většina lidské kultury je synonymem nepřirozenosti. Léčit nemoci, nosit brýle, mít monogamní vztah a tak dále.
To vše by mohlo být vystavováno kritice kvůli nepřirozenosti. Přesto jde o věci všeobecně podporované a považované za správné. Podíváme se na to, jaké dopady má současná konzumace masa na lidské zdraví, na životní prostředí, na zacházení se zvířaty. Rozhodně to nelze považovat za něco správného. Nabízí se otázka, jaká bude budoucnost lidstva, až nás bude v 2050 těch 9 miliard, pokud bude pokračovat trend nárůstu konzumace masa tak, jak je to v současné době. Z hlediska zdraví, ekologie, přežití člověka jakožto druhu i morální evoluce se čím dál víc ukazuje, že je třeba ty dosavadní představy o vhodnosti konzumace masa pro moderního člověka co nejrychleji přehodnotit. Děkuji za pozornost. Máte nějaké otázky, připomínky? Někdo nechce začít? Bylo všechno jasné? Tak jo, jestli nejsou otázky, tak děkuju. Tak moc děkuji Terce za, myslím, úžasně zpracovanou přednášku. Ještě mě napadlo k tomu, o čem mluvila na konci, o tom emocionálním životě zvířat, tak bych si dovolila doporučit dokument, který se jmenuje Emocionální život zvířat. Emocionální život hospodářských zvířat, který se právě zabývá vnitřním životem zvířat a myslím si, že ten dokument je taky hodně dobře zpracovaný. Teď si dáme 15 minut pauzu a na půl sedmou bych vás pozvala na přednášku o právech zvířat.